Čau, se a dneska tady je další nějakou smaky. Čusík. A lidi jen pro info na začátek, pokud se budete dívat, že třeba maky má něco s hlasem, tak nediv, nedivte se, Maki má velký jušklivý kašel, tak jo, nedivte se, fakt, Maki je prostě nachrchlaná, takže co mi chtěl na začátek říct, nicméně dneska lidi, budeme se zase věnovat uh, bílí bílý magii, jako jsme se věnovali u Maki v minulém díle, pokud jste to neviděli, máte samozřejmě do popisku videjka, máte její kanál, tak se určitě koukněte, minule jsme se Věnovali bílé magii, kde jsme si vykouzlili, v úzovkách nebo udělali uh, Takovejhle manapont, kde máme samozřejmě ty, ty hydrogea skytky Který jsme totálně úplně nesnášili, když jsme měli z magii ven tak jsme se tam s tím mordovali, myslím že dvě nebo tři hodiny Jo, to je pravda Ale naoplátku zase musím říct, že tady se nám to dělalo v celku jednoduše. Hele, taky mi to tak přišlo, že tady je to mnohem jednodušší. Nebo jak... možná asi kvůli tomu, že už jsme věděli vlastně co a jak. To je jako pravda a hlavně za druhý tady to bylo tak jako trošičku jednoduš jednodušejc vysvětlený, protože když se koukneme na ty uh, questy, tak je to postupně po pořadě přesně to, co máte udělat, abyste opravdu mohli dělat něco s tou manou ale minule, když jsme to dělali, tak jsme totálně vůbec jako nevěděli, takže to bylo pěkně na No, ale jak si můžete všimnout, je to ten mana pond už máme naplněný, tady už se nám plní hned další. Nechali jsme to tady teď nějak jako chvilku běžet, prostě když jsme tady jen tak prostě nic nedělali, tak jsme to tady nechali běžet, aby se nám to naplňovalo, protože fakt to trvá dlouho a prostě museli jsme to nechat. No a jak už, už jsme prostě měli tady to plnit, tak jsme si rovnou nechali udělat další. No, teď mi nějak došel dech. No, <laughs> Dneska lidi budeme se zase věnovat tady tomuhle tomu tětí um, Magi, protože Magi mi říkala, že by se chtěla kouknout do Twilight Forestu. No jasný. Což se nám otevře teda, až uděláme Mana Diamond. A ten Mana Ale Diamond... Ale nejdřív si uděláme no. ty kytky, co máme v jo. těch questech. Přesně, všechno, všechno možný kolem dokolečka bychom dneska chtěli dodělat, dokonce tady máme nějaký mage workshop, což je taky novinka, Jož, nevím, to, to třeba nevíš. neznám vůbec a potom v tom budeme třeba dělat nějaký možná i arbory pro mage nebo něco takového. bylo by to super, kdyby jsme něco takového tady potom měli, no ale uvidíme. Takže asi tak. No, pokud se vám znáte to, tak samozřejmě hoďte like. Budeme moc rádi za každý like, co tam hodíte do komentů, anebo do komentů nějaký komentář pěkný, hoď nám tam hoďte. A jo, když tady bude třeba 800 tady tak to znáte, je to, by to, super. Takže OK, jdeme se o to vrhnout. Uh, jo, než mi tady vyskočilo nějaký upozorní. Takže eh, lidi, že mi chvilku, já to tady všechno vypnu. Tak jo, můžeme se teda do toho vrhnout. Maki, já bych co... se asi vrhla na to první, co máme vlastně v těch questech, ten Horn of the Wild. I jo. Což potřebujeme jenom ten Master Seed, což zní dost divně, co si budeme povídat. Ale potřebujeme dát grás vlastně do této té vody, což se nám něco přetvoří. Tak... Ne, do vody, do many. Cože? To je mana. Jo, pardon. Oh. pastur seed, mám Máš ho. to a na. teďka budeš potřebovat tohle. Na, ne, ty to dělají, ty máš ne. video. Dělej to. <laughs> Takový to, já to nechci dělat, Maki, vytvoř to ty. <laughs> ne, ok, jdu to teda udělat. Um, pastu si jde tady, tak, tak, tak. Ale potřebuji ještě jedno. Aha, pardon, už jdu pro to. Ještě jeden living put. Já myslím, že brštíte jenom čtyři právě. <laughs> Nevadí v klidu, Maki, v pohodě. Dobrý, už to tam Dáme až. to dohromady. Dobrý, mám Horn of the Wild, a k čemu mi to je? Nevím, oh, to byl prost... oh. Co jsi ah. udělal? To je. Temný zvuk, Co něco to se blíží. Čuš na to. Já ne tak koukám. Horn is of the wild is very useful when you, the use button is held, the horn will uh, blow harvesting grass. Oh, jasně! Počkej, uh, pojď uh, třeba pojď za mnou, pojď. Jo, to jsem přesně oh. nechtěl udělat. Ty... Vašku opravuješ to! Ty v obří, obřím uh, místě... Kolem sebe zničíš všechnu trávu a všechno, co jako roste. jasný. Ale aspoň ti to vypadne. To je takový upgradeovaný nůžky. Jo, jako by jo, ale žuč nám to zničilo všechny keříky. Když to nevadí, aspoň budeš mít víc. No jako jo. Ale stejně ty keříky sem dávám já. Pšt. Teď tam dávám já. Teď tě sem dávám já, já už se o ně starám. Tady Udětím, nic jiného nezbývá, ale ještě... zase máš jídlo. No to jo, ale máme jich víc, máme jich 20, ještě 19 jich mám, No krávě, tak se někam sem posázej skrz jako sen takhle už chápeme se. No už to tady házím. Dělej si tam krásný plotík. Už to tady dávám ještě 4. Je chudá, co oni jsou ve vzduchu. Dobrý, mám to. Machiavenda jsou ve vzduchu. <laughs> jo no, koukám. <laughs> <laughs> Já si vezmu kvestí, to rovnou to uklidím. Jo. A koukni se na tu kitku první, co tam je vlastně. A <Uzíkladý> uh, uh, co pak? Nic. Nic to zničila, Maki. No, máme tady Manastar kitku, která jsme na ní už koukali minule nějak, ale já jsem to teda moc nepochopil, jako k čemu plus minus jako je. Prej, pokud jí vedle mana pool, což je ten malinka tej, tady, tady ta, ta věcička, tady, tady, tady ten mana pool, pokud to placeneme vedle toho, a uh, tak jakoby zjistíme... Počkat, co plejsnem vedle toho? Tu kytku, Duma na stáru. Jo. Tak pre jako zjistíme, jako jestli ta... Ten, jestli ten půl získává nebo nebere manu, no je to prostě takový zvláštní, jako mě přijde ta kytka úplně totálně k ničemu teda. Ale, Ale jestli tak chceš... Tak ti klidně vykraftíme. Je to vykraftíme. Kvěst, kvěstík, jsem chtěla říct. Kvestíka dostaneš silikon. To je zase jako pravda. Tak jestli chceš, jestli to máš připravený, tak Mám může. to připravený, akorát jo. nevím, jak to zase budu dávat dovnitř. <laughs> uh, dobře, tak já ti možná... No, tak, já, já, ti, já, já ti řeknu, počkej. Modrá... Máme tam světla, tmavší, Mám tam zelená, na... červená. No. Tak to zkus. Tak já budu dávat první... Je, to jsem nechtěla. Modrou světlou, teda. Ano. Jedna. Tmavá. T dobře. Co teď? Zelená... Červená. Zelená. Červená. Máme jo, i, i tak to jde, takže tak, super. Jo, tak fajn, počkej, semínka jsem tady taky někde měla, joha, já jsem je dala k slepicím. No, vypadá to, že evidentně to nepotřebuješ mít v tom stejném směru, jako jsme to tam měli nakreslený, ale stačí to tam prostě Moment. naházet. Moment, potřebuji navít, uh, nemám semínka. Je yeah, Jsem yeah. k slepicím. Ty, ty semínka potřebujeme teďko hodně, když budeme dělat ty, ty, ty. Uh, blbosti, že jo, že těch semínek tam to vidím. No co, nechci se o ně starat furt, tak takhle je to jednodušší. Jo, tak to zase chápu. <laughs> Taký to maky Ne, uh, dobře, no, měli bychom teda udělanou tu kytku. A koukneme se určitě na další věci. Máme tady ještě End of Flame, což je teda kitka, která by měla taky vytvářet manu, ale něco pomocí ohně, co jsem takto z toho pochopil. Oh. You probably will want to get more of it. Jasně, pokud chceme více many. Lepší kitka pro je tohleto. Oho, uh, to. Flame consumes of coal. Jasně, prej to sbírá coal. Mám to dát vedle toho teda? No, zkuste. No vidíš, jak to reaguje, ale... Jako... Nevidíš to s tou svojí styčkou, jak máš? Hele, nevidím nic. No tak to je jedno, prostě je to kitka hezká. Jo, jako já jsem to tak, tak jako viděl, jako to... A jo, kolem ní jsou modrý partikly. Co u nich je, co u toho je napsáno? Uh, if the pool has lost mana, the mana star will glow red. If the pool has gained mana, the mana star glow blue. Jasně, pokud ta, tenhle ten pool získá ano. manu, tak ona bude svítit modře. Pokud ztratí manu, tak bude svítit červeně. Oh. Prostě jenom Cvítí. Červená, modrá, ale jasný. Červená, modrá, jo. Tak, okay, tak udělám ještě tu druhou kitku. Uh, jo, a já se jdu se tím rychle vyspat, protože koukám, že už začíná být noc, takže okay. to prostě jen tak jako nechceme tady prostě být jako v noci, že jo? No, dobře. Známe to. Jinak bychom se s mohli potom někdy taky zaměřit i na to, že bychom tak konečně udělali nějaký ty barikády kolem našeho baráčku, přece jenom třeba nějaký ty turety a podobně, že by nám to zabíjelo ty moby, to by bylo celkem zajímavý, si myslím. Jo, tak jednou se k tomu dobelháme. <laughs> jo, máme to tady fakt hodně, co máme dělat. No, dobře, takže uděláme teda endoflame kitku, uh -huh. protože z toho bude určitě něco super dalšího, bude mít Už hlavně to další manu a Akci, jo. Wow, docela dost věcí tam potřebujeme. Potřebujeme Inferium Coal, potřebujeme Block of Inferium Essence do toho hodit. Máš to tam, jo, super. Pak potřebujeme teda light grey petal. Mm -hmm. Červenou, hnědou a prosperity shard. Marketka má Paráda. všechno. <laughs> super. A jde to. Vidíš taky naházat se tam to můž upé random. Prostě nahazat, což je super. Dobrý. Tak uvidíme, jak to teda bude fungovat. Doma řekněme ještě koul nějaký, nebo já ho vezmu rovnou. Já s tím uklízím ty barvy. Bo. Uh, jasně, já si uklidím dřevo, protože ho mám taky docela dost u sebe. Vůbec jako třeba nepotřebuju, že jo? Koul, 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 mám někde koul, koukám tam nahoře akorát čarkoul, možná mám tady máme... Mám teďka u sebe pak ještě ty irony a diamant. Jo, já jsem vzala 10 koul, máčko. Jasný. Aby se vůbec jako neřeklo. Tak, eh, hodíme to vedle toho nějak, nebo... Asi bychom mohli, že byste to potom připo připojili k tomu mana spreadru, ne? Asi jo. Dobře, Jako nevím, jak to funguje, víš, jako... Aha! To bylo čarovné. Počkej, to bylo propaj... divné. Propojíme to takhle s tím, ale já nevím, jako z čeho ona... Vidíš, a už, ne... už to nebe... Ne. Podle mě jí musíš napojit na tohle. Já jsem jí... Ne, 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 ne to koukám, že ona má být napojena na ten mana spreader. Aha. Ano, má to prostě bude dávat jako prostě tu manu, jo, to je okay. v pohodě, ale jenom jako nevím, jak, jak dlouho, jo, jestli ten koul musím dávat neustále k ní, nebo koukej, bude to něco dělat, nebo ne? Ona podle mě zase sežere. A nebo stačil jeden? Já nevím, no to je jedno. Já, já, já v tom se fakt jako nevyznám, jestli potřeboval jenom jeden, nebo Aha, víc, nevím. a či už teďko třeba nehoří. A jo. A vždycky, když na ní pravým kliknu, tak, ona se zažehne. Já už měním iron. Divný. Maki už dělá iron! A pozor na to, Maki, neděje ho nějak extra hodně, jo, ať, ať ne, máme na ten 9, diamant. Ne, přesně co potřebujeme na quest. Dobře. Uh, jo, devět, přesně tolik. Paráda. jeden diamant. Ten mám taky. Ten si ještě Maki nech. No, tak ona už ho udělala, viď? Jo. Ježišmarja. Maria. Ale taky ještě jeden? Aspoň hydrogias. zatím nepotřebujeme asi. No dobře. No, my můžeme teďko vytvořit zase samozřejmě další nějaký jiný, protože koukám. Je, teď dostali do... jsme další kitku. Docela dost to tam je, koukám. First Functional Flower Redstone Root, potřebujeme nejdřív na to, a potom je tam nějaká redstoneová kitka, nebo co to? Oh. No, mohli bychom si udělat nějaký Floral Obedience Stick. No. To je tam nahoře. Čekej, jak kdo se podívat? To je dvakrát. To je dvakrát Living, dv, living Wood Dvigu a jeden ten má na steel ingot, když mi to maky dáš. Dáš mi ty dva ingoty? Uh, jo. A máme někde teda mám to dřevo ještě? Vědne. Nebo nemáme? Cože? Máme někde to dřevo? Máme, já ho mám v tý česce s to. Jo. Já jsem byla poctivá nevím, kolik ho budeme potřebovat, jsem si ho vzal víc. Jo, proč ne? Když to tam stejně vrátíš. Přemýšlím, co bych vyhodil. No, třeba tohle. Co bych vyhodil? jo, takže toto sem. Jo, počkej, já potřebuji v ty ...tvigy. Aha, makina. Ano. Toto, toto. Toto, tak, paráda, a toho to jaký vrátím. Tak, a tady máš jednu tyčku. Ano. A tady mám jednu tyčku já. Okay. For all obedience steak, vůbec nevím, co to je. Pokud to ch dobře chápu, tak tenhle ten steak. Všechny kitky, co jsou v, jejich, v jeho dosahu, tě, toho, sticku, styku, no. se jako připojí na ten stick, a já, ten, já to můžu prostě napojit všechno na ten spreader. Takže v podstatě nemusím klikat jednotně, jako to máme přes ten jeden ten, přes ten want uh, of the forest, hmm. ale můžu to normálně na féra udělat přes všechny, takže to schválně zkusím třeba na tý, uh, tady na tý end of flame -ě. Ale já nevím. Hele jo, ale když na to klikneš, tak obě dvě tam jdou ty titky. No to já jsem to předtím už nastavil, že jo. <laughs> Hele nevím, je to nějaký zvláštní. No, máme další no, styk. Ty hustý, všechny tři tam jdou. Máme další styk. Tak. Jo, já musím říct. Oh, jo, takhle! Se shiftem. Vidíš? Já no, jsem to dělal šift. bez shiftu právě, no. Je, jsi odsás. A tady jdou obě dvě. Tak a možná vidíš, jaký tam přesně jdou. No, vždyť jo? A, ah, tak to je hustý. Tak. Tak to zase beru, jako jo, ok. Jinak by the way, musím říct, že koukni, ona už teda taky nehoří, už zase hmm. nehoří, že když k tomu hodím teda takhle ten koul, schválit, se stane, Sežere ho. Jo, sežere Musíte prostě neustále mít u ní ten koul, aby ona neustále jako něco dělala, takže pokud tam u ní mít ten koul nebudete, tak ona vám prostě nebude nic dělat. Další věc, co bych možná udělal, je teda ten Mage Workshop, což by teda měl být nějaká věcička, ve který bychom teda mohli zase něco kraftit novýho. Ježiši, no Na, čem. Unlock required tools, liquid. Ale budu tím muset, muset dělat mana steel, tak já si jdu pro Iron. A, a hodíme to do toho našeho stroje, k nám dělá ty pláty, ne? Uh, to jo, uděla. to by se určitě mohli, protože to by jsme daleko víc těch plátů ušetřili. Tak a potřebujeme ještě Block of Mana steel. Wow, počkej, tak to bude... No, ale jo. Teďka jsem si všimla, že my už jsme jednou tady měli 12 ingotů Mana stílu. Jo. No, hustý co? Zvláštní. Já si myslím, že jsme to dostali z nějakého questu nebo z nějakého toho vaku, jak dostáváme. Vidíš, z vaku, no to bychom možná mohli dostat, Bylám ale já, co chci jim ještě říct, takže bychom měli udělat. Kolik která? chceš plátů. Block of uh, mana steel, plátů tři, stačí. Jo. Potřebujeme Block of mana steel, který bychom teda měli hodit klasický do tohohle Manapů. šup, A máme Block of Manastíl. Jo. blokov uh, jo, Block of Mana Steel mám tady. Proč mám dva u sebe dva Iron ty, jsem, ty bloky, to jsem nechtěl. O to je jedno. Uh, dobrý, tak já to zase vrátím. Ok, já s tím předělávám. Já jenom teda doufám, že potřebuji dom jeden. Uh, já myslím, že jo. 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 je to v pohodě. A tři ty, tak mám udělat no. jenom tři? Dělám jenom tři. Jenom tři, jenom tři. Jenom A potřebu potřebuji takovou tu zase, takovou tu, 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 tu tubu. Víš, chceme jsem na... No, jak... Ty vychce... Jo, jo, je tamhle. Já tam, mezi mechanickýma věcmi, jsem si říkal, že tam bude někde Wood Tank nebo Copper Tank. Počkej, ty nechceš ani jeden, ale ty chceš Stone Tank. Aj. To je jednoduchý, to potřebuješ jenom Stone a Glass, to je jednoduchý. Jo, OK, ale Glassu máme hodně, nebo ne? Jo, vyber Dobrý. si, jaký chceš. Tak mě, jakýkoliv vém, já vezmu ten Stone. A v těch se to dělá, co? Tak hodil jsem tam ten Stone, máme to tam. Uh, jo, ještě k tomu, jaký... Počkej, v tomhle Blacksmithu to ne? děláš? Pardon. Maky. Pardon. Pš, pš Tady v tom. V <laughs> Naházej to tam, já se si páří. A počkej. Což co, že to bude tím koblem? Já nevím, zkus tam jiný. Zkus si jiný, to bude třeba teď klasický cobblestone, nebo, nebo mám tam dát klasický stone spíš? Já nevím, třeba to je tím zase sklem. To je Ne, Máš ho? jo? Jo. Oh, super. Počkej, se ještě ty zbytky. Dobrý. Ano, ty zbytky. Vzal jsem zbytky. Uh, a v jakým teďka si to dělá V, uh, v klasickém krafťáku, pokud se nemýlím, takže já ti to naházím. A jo, fakt že jo. Šup, šup, tady to máš. Tady mám tři. Vez, vezmi si to. Blok. A chceš tank. ještě klasický dřevo, dřevo. klasický logy. Jo. Dobře, takže čtyři ti tam ještě hodím. tady. Hoď a... to na mě. Hehehe, akácí ti hodím, jo? Tu Tam máme tím, docela tím, dost. Tím. Tak, šup, vezme si to. Jsem zvědavej celkem, jako co v tom budeme jako potom dál craftit, protože tohoto... No, paráda, máme to. A kam co dáme? Třeba nějaký, já nevím... Zajímavý... Věci. Mm. Uh. Uh, nechceš, pak i ten Blacksmith Workshop. Si ze mě máme teda metan, gas. Počkej, já ten metan vezmu. Ten metan já si převezmu, protože... Jako ten ten nám... zpátky dá do země? Eh, jo, že ho taky dáme do země, počkej chvilku jenom, já ten me metan vezmu jo, ať ho máme, raz, dva, tři, a, ah, to je maximum co můžu vzít, dobrý, tak, vycraft, nebo ho, hoď ho tady do toho taky do děury, já tam do něj hodím Dželude. ten metan, protože ten metan se nám úplně krásně bude hodit. A stejnak je, to je moc dole. Ješ Porti se nám mě, nebo počkej já tě portnu. No kdybys mi hodil blok, tak se vystavím. Dobrý. Ale já potřebuji stejný blok. Yeah. Já blok nemám. Já bych tam hodil kouk je zase moc na to, abych to tam jen tak hodil. Lína. Tak. Dobrý. Raz, dva, tři. Dobrý, máme to tam. A můžu se vrátit hezky zpátky sem. Tak. Yeah. Uh, takže to jsme měli. <laughs> A můžeme si rovnou vytvořit nějaký takzvaný grimoár a nad tím... Hele, oni už... do sebe ale zapadají. No, ale pozor, jenom ten grimoár, tak nad tím je už nějaký athame, a to už když... nějaká Pardon, díka. dýka. No, Pardon, ti do toho vstupuju, ale když máš takhle tyhle ty vedle sebe, tak když bychom dali i tyhle ten vedle sebe, tak můžeš mezi sebou překlikávat. Počkej, jako fakt. Jako fakt. Oh, a jo. Tak já je pak přehodím sem k tomuhle tomu. To je ale třeba jako celkem hustý, musím se přiznat. Já k tomuhle a... tomu ho přehodím, k tomuhle tomu Maky, tomuhlí. nahoře máme dokonce i ten kuchyňský, takže ten kuchyňský bychom možná taky tam mohli potom přehodit. No, kuchyňský necháme tady. No a jako jo, je to naše malinkatá kuchyňka, a ale... nevaříme. Mám takovej dojem, že potom tady potom budeme moc ještě nějaký náčiní, co se týče kuchyně, takže bychom si udělali potom nějakou kuchyni někde jinde. Jo, proč ne, ale zatím je to zbytečné. Jo. No, nicméně, um, měli by se teda začít dělat něco na, na do tomhle tom, protože koukám, jak jsem tam nahoře, fakt je nějaká kdíka oh. se jmenuje. Takže budeme mít Píška, nějakou tam dělat knížku. magickou tu Třeba. Uh, díku. To nějaká rituální, se budeme knížku, kuchat jo. maky. Cože? Jdu dělat knížku. Ano. Udělej, už ji nemáš. Hej, pšš. <laughs> uh, Dobře no. Maki to udělá. Jinak já se v rychlosti ještě kouknu na další věc a to je konkrétně minecart with mana pool. <laughs> Co to? Oh, to, to bude? Mám. A pak je tam nějaká ještě mana pumpa, která Ale bude... Ale otevřít nejde. Přínaj. Co? Mm. Možná jestli... Přečej. War is a textbook of magic typically including instructions how to create magic objects. How to perform magic spells? No prvý by to mělo jen mít, ale je pravda, že to otevřít teda nejde. Tak uděláme ještě tu díku, nebo co to je, až najdu lapis. Artisans, Gold, athame. Uh, Adhame is a oh, je to fakt ceremoniální díka? Stačí jenom jedna teda? Jo, určitě. General with a black handle, is a main ritual implement, blah blah blah. Nějaký ceremoniální uh, tradice s magií, nebo co to budem Uh, pozor! As well as satanic traditions. My budeme dělat magii nějaký satanové věci. Ne! No. Nebudeš tu tím zabít, nebudeš teď vymítat země satana! No. <laughs> Ukaž jaká, jaká je, jaká vůbec má durability a tak zpět. Hej, čuč, ale co hmm. jsme to dostali? Blank slide Taky jsem si říkal. Nevím vůbec, co to je. Infused stone inside of a blood altar. Hele, ten aquamarine, jo, to myslím, počk... že jsme už někde dostali. Hele, to je te pro ten blood altar. Ten... Tak ne, dost podobný to je. ten blank slide? hoď ho sem tady do té česky, to se nám potom bude uh, tam určitě tam. hodit. Dobrý. No a tady nahoře máme ještě astraltum, to už... Oh, pozor, my tady budeme teda potom asi zkoumat hvězdy. Tak to bude mm. super. Protože astraltum, to vím, to vím, co a jak potom dál, to bude zajímavý, na to se těším. Tak. Ten aquamarín no. maky na to kašli, protože to už je fakt, to už je další questline na fulzovkách. Jo, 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 stejně to nemáme, myslím, že ty modrý, ten modrý prášek pak na to. Já se jaký myslím, ale říkám si, že to už, to už od toho aquamarínu to vím, že už je další quest line. to ale už je... redstone root můžeme no. dělat. Mohli bychom, a ještě já udělám ten minecraft minecart with mana pool, protože Dobře. pak tam máme k tomu další den, tu mana pumpu, což vůbec třeba jako nevím, k čemu je, jo. To, to vidím poprvé, abych se přiznal. Tak uděláme ten, já udělám Minecart, což je teda mana pool s Minecartem, což by měl být teda celku jednoduchý. Je, ono to chce dva. Já <laughs> snažím ty věci, co chtějí. Dvě věci. <laughs> Chápu. Jinak na to koukám, tak ma v mana poolu máme nějakou manu. Ale já si tehdy pamatuju, že když když jsme v podstatě měli v mana nějakou manu, tak jsme mohli do toho hodit nějakou věcičku, která by... E, vidíš tam takový ten, tu, ten tablet nějaký, když si vezmeš tohleto. Tu tak mi to dej, já to nemám. Aha, ty to nemáš. A tak no, to, tak... ty jsi dělal jenom jednu, že jo? Aha, tak to nevadí. Ty jsi prostě na mě vykašlal. Jo. No, takže já bych zkusil tohoto vykraftit z toho důvodu, abych jsme pře přehodili tady tu manu, co je v tom, do tohohle, aby jsme oh, to jen tak prostě zneužitkovali. Máš kytku zas? Jo, nová tam je. To ta je jednoduchý, to jdu dělat. Uh, dobře. <laughs> no co? Tak si ji Nevím, k čemu by nám byla, ale počkej. You, mana from nearby mana pulls. It will utilize mana. Čeká, tečka, to hurt těchce. mobs, but the players... Are... Chápu to dobře, pokud budeš mít kolem té kitky no. hodně mobů, tak ty, ta kitka bude ty moby zabíjet. Oh. A vlastně to by to bude dávat tu manu. Pustý. Což bude celkem zajímavé. Koukám se jako, dívám se, že tady nemáme jako skoro žádný moby. Taký zvláštní, jakože možná to máme až, asi už hodně dobře eh, osvětlené. No, dobrý, já zkusím udělat teda ten mana, nevím jak se to jmenuje. Mana... Mana tablet. Mami, já dát. Já zkusím udělat ten mana No, ten mana tam je strašně složitý. <laughs> to jen tak neudělám, takže. No, hele, ma... Tý many máme fakt strašně hodně. Tak asi já tady ten jeden mana, mana půl zničím, Makio. Dobře. Já ho zničím. Bohužel ztratíme teda manu, což je teda pěkně na. Když naprt. to nevadí, tak jednu máme stejně plnou. Jako právě, no. <laughs> Jenom přehodím tyhle ty spreadery tady do tohohle, aby to zase házalo tu manu sem. Dobře. A... Já už to mám teda hotový, tu questlineu. Jo? Mhm. Mm tak super. Já jenom v rychlosti... Jo, vlastně i ty stouky. A kouk. ten minecart with mana pool. To teďko dělám. To chceš teďka dělat. Jo, já jenom kouknu, jak se dělá ten minecart, protože to třeba vůbec nevím. Uh, to je jednoduchý. Iron pláty a iron wheels potřebuju. potřebuješ <laughs> jenom iron a sticky. Právě. Tak já vezmu ty pláty, kde jsou pláty? Tak já si vezmu tady. ty, ty chceš dvě kolečka, veď. Pět. Uh, jo. Přemýšlím, co bych tady mohl nechat, abych, abych měl něco v inventáři tak tady prázdno. Tak máš dvě kolečka. Tady jinak, by the omlouvám se, že mám úplně strašný bordel zase v inventáři, ale prostě vlastně ty věcí mám... Má furt. Strašně tady máme hrozně věcí, je to strašný. Ne, ty tam máš bordel jenom. <laughs> uh, Black se Speed... nevykroutíš. Blacksmith Workshopu se to dělá, což je jaký zvláštní. Maky, ty jsi mi ty pláty. Ne, ty jsi vyhodil. No, vyhodil, ale tak proč mě bereš? Já jsem tě nebrala. Tak kde jsou? No, byly tady účastky, tak jsem je uklidila. Je. Yeah. Děláš, tu, děláš tu bordel. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, jsem si ji vzal, potřebuji pět jenom. Za to já nemůžu. Vidíte lidi, já si něco vydáhnu a už mi to hned se co schová. Co, Děláš tady bordel a market potom jenom uklízí. Pšt. A uh, takhle, takhle a máme minecart vytpa na půl. No a já bych ho placenul asi třeba někam sem. Přece jenom, nebo, aha, my ho nemůžeme jen tak prostě z ničeho nic, prostě. My budeme potřebovat, ne, už to tamhle jede. My budeme potřebovat koleje, maky. Koleje? Jako fakt, já se jdu vyspat. pojď se, pojď si, jsem rychle, rychle, maky, Maki, hodem. No? No, já jsem zrovna chtěl, chtěl říct, že zrovna ta kytka opravdu dávala hity. Prostě já viděla už jenom, jak se rozpadl na to maso. Nafera dávala hity prostě do toho zombíka. Což je hustý. Hustý, hustý. To jsem fakt jako nečekal. No a koukám taky tka prostě neustále jako taky to dává do toho mana půl, takže super. Takže no minecart bit manapu jsme v podstatě ani jako nemuseli dělat, pro nás je to celkem zbytečný. Ale, o, oh, ale pozor, máme, máme mana in the battle. Aha, dostali jsme nám. Jenom nevím, k čemu nám to bude. Dobrý, zkusíme já, teda nevím. udělat ještě tu mana pumpu. Mana pump, uh, pump is used těžká. To transfer mana between mana pools and minecarts with mana pool. Budeme potřebovat ten tank. Neříkám, že ne, Maki, ale tahle ta věcička je opět celkem zbytečná. No, já za to taky nemůžu. Já bych to udělal asi za kamerou, když už tak tohle. No, to je, to je v celku zbytečný to dělat i jako na videjku. Jako, nebo celkem jako ta, ta věc nám bude zbytečná, jako i co se týče jako <laughs> jako vůbec toho Minecraftu se to vyžívat nebudem. No, no. Já bych řekla, že jsme to tady mohli ukončit. Ano, ty jsem to jsem si to říct. A příští jsme se tady koukli do toho Twilight Forestu. Ano, koukneme se do něj. A uh, ten Twilight Forest ještě já jsem se někde kouknout, jak on se přesně dělá. Tady to, když mu to tady je popsaný, že to je v pohodě. A uh, bude to super, koukneme se teda do Twilight Forestu, kde teda bude na nás číhat určitě Hydra. No, určitě. Nebo uh, ta, no, ta věcička, co je tady vyobrazená na tom Twilight Forestu, <laughs> já nevím, jak má se to jmenuje. No prostě spousta havětí tam nás bude čekat a Maki... Žmada tohle to je. No, bazilišek. No, jako jo, ale ono se to jmenuje jinak. Ale neřeknu ti jak. Téno, to je jedno, to zjistím až potom. Ale hlavně, bude dobrodružo. A pro Maki to bude premiéra, protože Maki nikdy v ta Twilight Forestu nebyla. No jo, no. To bude super. Tak jo, Lidi, tady to ukončíme, doufám, že se vám velice líbilo my se uvidíme někdy příště u dalšího dílu. Tak zatím čus, čus.